Tak ti to řeknu otevřeně, Mojmír, jsem docela rád, že ses mi svěřil, bo tak tvoje názory mají hodně hloubku. Stejně by mě zajímalo, víš, co si myslíš o té kvantové mechanice, jak ty fotony létí, víš jak? Přesně, to si též myslím, jo. A úplně stejné názory. Hej, Brasko, čau. Čusa. Čusa, milá. Čusa, hej. Čau, Mojmír, hej. Tak co ty, jak teď? Dobré, hej, jsem rád, že jsi přišel. Jo, díky, díky. Bo víš, co to tady je, kolem tebe všecko? To je železo, bracho. Hej, hej. Poslouchej, slyšíš mě? Pračko, já tě teď nejvíc chytám. To je gym. A jestli chceš přežít v betonové džungli velkoměsta, jestli chceš přežít v betonové džungli velkoměsta? Jo, Pračko, víš, co chci? Je přežít dvakrát. Dobré, protože... Víš co, ti, nemluv mi do toho, když já teď chci něco říkat. Dobré. Díky, můžu? Jo. Mám prostor? Jo. Díky, jo. Díky. Jo. Víš co, já chci? Já se ti chtěl říct, že když mi vyleze bradávka, tak nám jakoby zablokují učit na YouTube. Hej, poslouchej, ty mluvíš, jak by tady byla nějaká kamera? Takhle, Pračko. Dobré. Ukaž mi to. Hej, počkej. Držíme! Přesně, Mojmír. Dobre, jsem tak hej, trošku zase, jakoby... Víš, ne? Proč my tady jsme? Proč? Chránit teritorium, musíš se vycvičit. Hej, Brško, víš, co ty si u mě? Co? Paf! Jale. Díky moc, Brško. Počkej, si tady vezmu taky věci, důležité na cvičení. Co to je? Hej, tu máš taky ochranný kryt na koleno, víš? Jo, protože to máš na lokty, však to je logika. Jo, jasné, pojď. Tu máš aj kola, můžeš na kola. Jo. A můžeš se aj u toho vyfotit, jak borec. Víš, jak vypadá bracho? Do? Jak fity pády. Tu máš také kolo? Je? Na to si nastoupíš? Nejde! No? Je? Na co jsem se tě chtěl úplně nejvíc zeptat? Je. Hej, poslouchej, slyšíš mě? Jo, vnímám ti Brašku teď hodně. Hej, proč máš tady vytetované to z? Z? Z jako teritorium? Víš, že to je Braška? Kdo? Korona basketák. Kdo? Hej, to je taká věc, dost důležitá. Je? Pro každého borce v posilovně. Třeba pro mě. Jo. Nebo pro moji matku. Víš, co to je? Co to je? Hej, poslouchej. Jo. Slyšíš mě? Ty, víš, co ti teď řeknu, že jak jsi to řekl, tak jsem se až lekl. To je činka, pičo. Díky, bracho, tak držím. A pak takhle jezdíš s tím, víš? Je? Bo to je takhle na ježdění. Je? Je? Au. Braško, pozor. Dobré, ne, to je schválně jsem udělal. Já vím, to bylo do parakotou. Hej, Láďa tu je. Jo, ty ten ruský powerlifter. Ne, to je Láďa, čus Láďa. Čus Láďa. Jo, dobré. Měl vždycky dobrý názor. Jo. Pak tu máš také věci. Jo. Tu máš hrázdu. Aha. Hej, jo? Vyskočíš, udržíš se na tom. Jo, Braško, já vím. Udržíš se a pak... Jo, můžu to teď zkusit? Jo. Musíš se tam došáhnout. Však já potom, až zítra. Bo vidíš takovou kobru a řekneš, hej, usmíj se na mě, kotě. No, ona se usměje a jdeš dál. Hej, a po nějaké době, ty bláho, uvidíš také borce. No a co si hrajete? Však počkej. Jo, dík. Vidíš, jak jsou vytesaní? Jo. Ale ty máš vytesanou duši, přijdeš k borcovi a bez strachu. Co, pičo, máš problém? Jak tě vypl, Mr. Proper? Co ty máš za problém, si trofnu?